Počkej, musíš jít trochu dál. Já musím. Tak ať tam jde vidět obličej, ne? Počkej, já to začnu. Vždyť jsem to pustil. To už se nahrává. Krok číslo jedna. Přihláška, jo? Tady to není úplně jako... úplně prča, protože je to i trochu nebezpečný. Minule mi takhle tepaly uši po té poslední paprice. A je i lékařská prohlídka. No a ještě pár příznaků, jo, jasný je pálení v puse, krk, žaludek, další je fakt brnění hodně. Tady, zuby. Brněj ruce, křečujou, brněj chodidla, hodně bolej fyzicky. A samozřejmě popraskaný žilky, pálení očí a pot. Prostě teče pod, v kterým už je prostě ten kapsicin, takže prostě to teče do očí, pálí to, proto pořád ty ubrousky a nesmíte si šáhnout prostě už, když tu papriku máte v ruce, proto za šťopku, ale i tak prostě někde používají i rukavice. No. Takže tady vyplňuji teďka vlastně přihlášku do soutěže a dobrý, už není cesty zpět. Oni to řeknou. Já mám ráda. Tak už to začíná, už to jede. Teď to vám řeknu úplně co máte před sebou. Máte před sebou 5 krajíčků chleba, vidíte je? Ano. Tak, s těma můžete hospodařit během soutěže, jak se vám zachce. Jo? Ty můžete zakusovat, přikusovat, jak chcete. 5 krajíčků chleba. Dále tam máte půl litr mléka, kelínku od piva. Ten můžete popíjet, jak se vám zachce, jak je vám libo. Nebudu vám vidět, když dále máte 3 mléka na ubrousku a ubrousek na tácku. Na ten tácek budete ten tácek si uvolněte, na ten tácek budete dostávat v gondolkách ty správné ingredience. Správné ingredience, jo? Třeba měškama... Tohle je pytel na zvratky. Jo? Tak nemusí, jo. Na papíru tácek budete občílili dostávat okrví. A letos je to také uniká, protože se mě sešli čílejdy dvě. Až to začne, budou pokračovat. Krásná mladá posila. Karolina Devil. Potlesk. Jo. Máme dvě čílejdy. Znáte jich někdo? Já nevím. Jinak je to od Honzy Vaňka. Od Honzy Vaňka je to. Takže Vladimíry a Karolina Devil. Karolina to byl nejpavíš patičná. To je moje, moje vlastní. Já jsem si čím, že to máš doma. Takže, borci a borkyně, je vám všechno jasné. Dávejte pozor, prosím. Chleba, všimáte si. Mlíčka tři a mléko. Soutěžící. Můžete konzumovat, jak chcete. Jak ale otevřete kef, otevřít ho můžete. Ale jak se z něho napijete, končíte soutěží. Kdo bude chtít, kdo třeba je nad jeho síly. Dneska jsem nervózní. Máte tady i pičíky, jo? Nebuď. Kdo bude... Počkej, ty máš svoje... Kdo bude cítit, že tady je hodně, tak prosím vás za pičíky. Nemůžete to na mě, jo? Já potečám Grampy, on mi to říkali, že mi potečám. Víte, jo, já jsem si přinesl... A kdo bude chtít skončit? To máme tady, jo? Kdo bude chtít skončit? Tak dá třeba ruce na hlavu, vstane prostě, jo? Končí. No jasně, aby to... Tohle tohle je, bude pístý. Je vám všechno jasné? Jiříku, nemám pytel na zvratky, máme jenom jeden tady vedu. Já si myslím, že já zvratce nebudu, můžeme těšit do jednoho. Fakt jo. Jeden pytel na zvratky. Do jednoho. Jo. Jiříku, já mám svůj, já jsem se připravil. Dále. To máme na co taky do vědru. Já prosím, tady tři lady. Já jsem ready. Já budu vždycky tady, víte co, ať se tady s vámi jako uprostřed, každá z jedné strany, když tak, jo? Až to začne. Teďka... Tak, jsem super. Od rodiny Schejbalový, už to začalo. Já mi trochu teplo mám žízne. Můžeme se do toho dát? Můžeme? Jirko, stop. Stop. Nehoda.
zkuste jí to naplnit znova. Nebo ona toho tam má dost, já bych řekl, že toho tam má hodně. To je dobrý. Že jo, že jo. Ať se vám to nezvrtává v ruce. Souhlasím, jo. Jo, dáme čistý tácek. Jo, ty už máš, dobrý. Ať se vám říce nezvrtne v ruce, jo, bacha na to. Pečený Indián. Je spečený Indián. 3, 2, 1, můžem. Pečený Indián. To není pálivo. Nás do říčky, odepřávajte se tady pánový čarovat. Ne, první kolo. Prázdná říčka musím, úplně vyzvědlená. Prázdná říčka. Jasně. Děkuji to sladky, ale pálí to. Prázdná říčka. Na slávu, jo, ale pálí to. Je to takový pěkný na slávu, no. Tady mám parťáka. První kola, pečený Indián. Pořádku. No právě. Za pár kruh se stane veškerá sranda. Že to byla omáčka s pečeným Indián. A mezi tím rozdají Vladimíry a Karolina Devo papričku Jamajka, ještě ji nejeste, prosím. Až na můj pokyn. Yeah. A dostáváme se Paprička, Jamaican hot dog, 100 až 150 tisíc na hlavu. A zůstane jenom stopka. 3, 2, 1, jeden, do toho. Jenom stopka, nechci tam jenom červeného, jenom stopka, holá stopka. Paprička, Jamaican hot dog. Já bych tady říkal správně Jamaican, jo? A je to anglický všechno. Jamaican hot dog, vrchu na ruku, prosím, jo? Jamaican hot dog! Můžete zapíjet! Zatím nepotřebujeme. Chlebíčky a míčka. Kefir máte jako fakt opravdu nouzovou stopku. Paprička, Jamaican hot dog. Výborně. No, tak nic, jak vypadáš. Dobrý. Já už jsem ho vyhodil. Dobrý. Jo. U mě dobrý. Nemá strach. Když to kontrolu ty stopky, jo, jestli je z toho ještě, já myslím, že jo. A ty krásy. Ne, slabej 200 tisíc. Minutku vás nechám vidět, no. Vy jste třeba pítel Míka, nebo vidíte si Míčko. Po případě pítel, ale to ještě není asi potřeba. Dej to prdělo, ale to potřeba. Ruce jdou. On to kvůli mě malé, jo, takže... Dobrý, jste všichni. Dobrý, Míšo. Letos to nejde. Je to dobrý, jo? Od začátku to pálí. Tak. A mezi tím vám... Budou se vědovat třetí chod, který se jmenuje Láďův špízek. Prosím vás, Láďa Křížek je tady tento. Láďa Křížek je mi v patách, chce dělat fan. Láďa Křížek, prosím vás, nebudete se s tím zpěvákem, to bude stejně, ale je to někdo jiný trošku. Díky. Láďa, je to jeho klobása pálivá s papričkou 7G. A je proložená kousky habanéra. Habanero, yellow! Bude fajnový. Aha, jaký to je? Kus jak kráva. Jo?
Moment, já si dám. A je proložená dvěma kousky papričky z Havarné. Jako mě palí jako prase. Sousedka už pije smetanu. Ale to si třikrát palí víš, než ta Jamajka červená. Máte všichni, takže prosím vás. Ono se nezdá jako. Tak jste na tom. Polipička, jedna není, jo, tu nejeste. Dobrý. Je to Láďu Špízek, takže tak mají všichni, mám všichni. Všechny to baví. Tak můžeme. Můžeme. Hala, la, Luna, u mě dobré. La, Luna. Ach, to kope dneska. Tak. Můžeme. No, jestli už jdeš tak do kamery. Tři, dva, jedna. Můžeme, máte dvě minuty na Láďu Špízek. Vidličku, prosím vás, nejeste. Vidličku, a můžete tu cunu. Tu vyvěnou gondolku můžeš, jo? A i tu gondolku můžete vyhodit. Tu gondolku můžete vyhodit, jo? A vidlička s gondolkou. Pamí dobrý, Roman dobrý, dobrý. Míša, Honza. Petr, Saša, můžu Saša, jo? Vendy, dobrý, dobrý, Dímek. Všichni splnili, třetí kolo, všichni splnili. Je to pálivá klobása s kapičkou 7D. Láďo! Proložená kousky Havanera. Brzda, brzda už. Čem? Mlíko. Dobrý. To je mlíko, může. Pane, mlíko, může, já vím, já říkám brzda, jenom že už držíme. Super. To popisuju. Jako jí to říkáš. No brzdění, to je brzdění, to není stopka. Brzdění. Jo, pohodě. Takže, ještě tak minutku. Tyhle to už, třetí kolo, kurva, už je pálí hluba. Už to pálí, jak jsem viděl. Minulý rok teda, minulý rok jsem měl natrénováno víc. Jo, už to pálí jak hluku. A Vláďu Špízek. Řekni jim to. Já si nejsou jistá, ale si to vydržím dneska. Byl proložen papričku jakou? Už jí to pálí až v uchu. Ne, to je jako to musím hovat. Tak teďka nás čeká papríčka Habanero, ale celá, sírová, celá. Celá, Habanero. Karolina Devil a Vladimir rozdávají papríčku Habanero. Jamka! To prdele, ta je velká. Takový na kotel. 300 tisíc SHU, což je masakr. A musí jít tam opět jenom stopka. Ta klobáska to, Láďo, zlehka přibrzdila, dobrý. To byla v tom nejlepší, byla příjemná. Ty nás chceš nechat vytrápit. Papíčka Habanero. Můžeme možná na koše. Můžeme tam vzadu. Můžeš to chceš jíst, kromě tohohle. Ano, tam, ta jelo. A musí zůstat jenom stopka. To je zlomová. Dva, dvě minuty. Jedna, jeden. Jeden, jeden, jeden. Papička Habanero, čtvrté kolo. Či se dostáváme na nějakých 300 tisíc z hlavu. Ty jo, to si děláš srandu. Tam je takovej. Papička Habanero, žlutá, krásná. Voňavá, velmi voňavá. Tak, Jamajka. Je hodně škamnatá. Ta Habanero je krásně voňavá. Musíš zůstat jenom hodně stopka. Je to dobrý. Jo, hudáši, aj ten kousek. Kousek. Jo? Pandě jak svině. Ven! Ven!
okolo. Bo. A vy to možná nevíte, ale kromě toho, že zvíjám pokrojky, což mnozí nejí, protože tak hrozně má rád lodě. A líbí se mi lodě, měl jsem poradčku, nádhera, lodě něco krásného. A tak jako každý rok, tak už pátý rok, co se nedá, jako to už já můžu přežívat, to se vydá. Vám teď připluje, k vám kefír, který se jmenuje, já jsem takový. Na Míša, krásné jedenácté město. Jsem dobrá, tam si toho pěte celou dobu. Míša, krásné jedenácté místo. A už je vás jenom 10 borců. 10 borců. Takže ten k vám přijde, připluje. Jako obvykle legendární pekelní puch Škuner. Je to krásná lodička. Zvládná rohlíkem a plachtu má z papičky Haruda. Je to přijet z Habanera a Morugy. A už se dostáváme na nějaký 3/4 milionu SHU. Ošlete Harudě pouze půlka. Pekelní puch Škuner. Hrozně rád v vodě. Brně mě jazyk. Pekelní puch Škuner. A jeden zůstal, že jo? Jeden zůstal. Mary, kdo chce ochutnat pekelní puch Škuner na vlastní riziko? 18+. Tady pán. Mary. Pekelní puch Škuner tady pánovi. Tady. Letos to nejde bez brzdy. Co jsem říkal? Ty. Tak. Jak jsem slyšel tady z publika. Opravdu vám přeji. Peklo, co? Příjemnou pavbu. Je teplo dneska na soutěž. Můžeme? Můžeme? 10 borců. Máme tady pan doktora. Takhle Mordor. Pekelníku Škuner. Můžeme? Jedna hubka s pomazánkovým máslem a půlkou papičky Haruda. Trošku to zjednodušuji, protože ta Haruda už má před sebou 3/4 milionu. Jo. Takže můžeme? 3, 2, 1, 2 minuty, 1. A chci teď prázdnou vypičku i gondolu. Gondolou také. Paprička Haruda, půl papričky Haruda. Ještě teďka mě odnípala ruce, jak se vykráje, holýma rukama. Paprička Haruda. Martin trošku potí se čelo, umrousku je dost, ty klesou také. Martin, dobrý, nebo končí? Dobrý, super. Příjemnou plavbu, všichni mají, Wendy, Wendy ještě notla, ne. Ještě máte minutku. Užívejte, Lukáši, užij si to. Jasně. Kapal, Lukáš, Mírek, dobrý. Wendy ještě na kula. Wendy. A ještě máš čas, ale jo, ještě máš minutku čas. Saša, dobrý. Peťa, dobrý. Honza, dobrý. Míša, vypadla. Martin, Fanny. A Roman, dobrý. Jo, když tak hodně budu. Já mám oči všude, ale. Pozdravíme Wendy! Není to jako smažák ze Sedinem. Wendy, konec?
Nedivím se. Tak, pokud můžeš... Já taky ne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krásné desáté místo! Velmi! Tady se nemám posrat. Říkali, že do toho mám jít víc. Takže krásné desáté místo. Brzdím rovnou. Protože mi vždycky zbere litr mlíka a končím, tak zkusím to už teď. Mě už taky pálí. Desáté místo, Wendy Petrová. Žaludek. Krása. Můžeme? Tak, Chili Lady, Vladimiry a Karolina Deva rozdají papričku, která se nazývá Nagaruga. Už vám ukážu. To, co zůstane, tak může se ještě použít třeba... Já budu muset skrz děti, jo. Takže to necháváte na tácku. Už mě nahání babička, jo. Tak, takže je nás devět. Bolí mě žaludek dneska. A tak jak byla papička Haruga, tak je papička Nagaruga. Je to kříženec Nagy a Morugy. Vypadá to jako Naga, ale je to mnohem horší. Tu se dostává na Radus! Tady mezi milion 100 tisíc. Radus! A nebo milion 200 tisíc trošku týdů, jo? Tam je nikde. Mezi obecenstvo. Takže už se dostává přes miliony z HU. Přes milion. Popí se mléko, drží se hlava. Dobrý, ty vole, tam je celá babička. Tam jedeš na úrek. Takže všichni mají papičku na Garuda. Když počkáme. Mají všichni, dobrý. Takže je to nějakých 1 200 000 už. Dobrý? Škuder, dobrý. Brnění ruce. Tak. Ty vole. Mě brní, začíná brnit jazyk. Jazyk? Mě brní teďka ruce, jazyk mě brní asi 10. Můžeme, tak se na tom líp okolo. Tak. A jelikož už je to přes milion, tak nedáme 2 minuty, ale 3 minuty, jo? 3, 2, 1, žajám, jeden. Paprika Nagaruga. Už je to přes mega. Jenom stopka musí zůstat. Fajn, dobrý. Martin. Dobrý, dobrý, Roman, dobrý, Fanny, Martin, dobrý, Honza, dobrý, Peťa, Petr, taky dobrý, Saša, Mirek, Lukáš a Michal. Všichni jste splnili. Kurčopa. Což je mazec, co? A to je dobrý, to už jenom to, to je jenom ten sebový, to je dobrý. Jo? Paprička Nagaruga, takže minuta uběhla, ještě 2 minuty. Popijejte mléko. Až budeme odcházet, tak ty schody uvolněte, jo? Já myslím, že to možné. Šílený lidi tady. A kdo bude odcházet? Mirečku. Tak to si odchytí náš pan doktor a prohlídne ho, jo, kdyby náhodou. Ano, tady, výborně, děkuju. Tady té černé košily, tak to je náš pan doktor, takže za ním. Už jedeme přes milion, takže už to není žádná sranda. To není prdel. To není prdel, přesně tak. A pička na Garuga. Bleh. Další paprička. Se to tady toto kolo jsem nazval překvapení z druhého, jestli víte proč.
protože já, možná nevíte, já jsem učil přírodopisu. A já říkám vždycky, děcka, D jako druhohorí, D jako dinosauří, pomůcka. P jako prvohorí, to je jako plavuně přes špičky. D jako druhohorí, D jako dinosauří, jo? Tato paprička se jmenuje totiž Tyrannosaurus Rex. Zkráceně T-Rex, což byl takový ten velký masožávej dinosaurus. Jo? A tato paprička už mám půl. Což už je pořádná prdel. Asi jak když vás do krku kousne skutečný rex. Tak jako paprička Haruka, i tato paprička je výtvorem Patrika Pepe Kuli v Čapce ze Slovenska. Dobrý. A už je to 1,5 milionu. Já jsem chtěl vyzkoušet, ale asi to není. Je taková hnědá s takovýmhle ocasem pořádným. Jo? Nechá a půl. Košvíc. Horčí, tam vzadu, můžeme? Můžeme, Sašo, můžeme? Mám polovinu za sebou. Můžeme, paní, Romane? Ne, jo, dostá. Jdu. Jo? Můžeme? Pojď! Peťo je! Paťo, dělej! 3, 2, 1 a prčíme do druhohor! Tyrannosaurus Rex, mega a půl! Já do ní nechci jít. Já nebo, já nebo. Jenom stopka, jeden. Dobrý. Roman, ještě z zápasí s T-Rexem. Já nedal. Já to nedal. Dobrý, Martin, Honza, Peťa, Peťa končí. Já už jsem to vyzkoušel a to mi stačí. Tak, Peťa končí a Lukáš končí. Tak, Lukáš se napil dřív, takže Lukáš dělá ten... Kdo se napije dřív? Co? Kefiru. A tak to až potom. Kdo se napije dřív? A nebo kdo stane dřív? Jo? Ještě nekončíte. Kdo stane dřív, nebo kdo se napije kefiru dřív? Ale dobrý. Lukáš, krásné, děláte místo. Pojď, Majko. Lukáš Medvinka, deváté místo. A Peťa, osmé místo. Aplaus. Peťa, krásné osmé místo. Všechny ty potraviny jsou vaše. Jo, mlíčka, kefíry, to všechno je vaše. To si můžete vzít. Budete to potřebovat. Ty vole, já jsem vzít na sedmém místě. Ještě. Ahoj, Miro. A Míša tady končí, srdné místo, Míša, Němec. Nesmí se dotýkat, milí. Srdné místo, Míša, Němec. A šesté místo, Fanny. Já to nedám. Já už nevím. No, zůstalo nám tady 5 borců, ale to je dobrý. 5 borců zůstalo. Roman, Martin, Honza, Saša a Mirek. Za trest dostanete na tým, bo. Čili papričku, co mám já, bo. Kdyby nějaký rex zůstal, tak ho dejte bokem, jo? Tak. Nemáme venku. Máme tady, takže už jenom 5 teda. Jenom 5. Děcka, máme tady 6 lžiček, filé z morugy, zvané Tomášova pomsta. Kdo si dá? Tomášova pomsta. 18 plus, jo? Kdo si dá? Tomášova pomsta. Na, jeden. A já nemám Tomášovu pomstu, já mám něco horšího. A dostanete vy? Borci mají a ještě 35, kdo si dá? Tak, pódium. Pro vás, jo? Budu muset někoho objednat. A tady mám Karolina Devo na Moruga Fire. Do další. Ještě máme kolik? Ještě
Tady to sněz. Tak. Tak jo. Tak tady, ano. Dneska nemůžu. Tak, a tady body very. Dobrý, výborně, děkuju. Tak, odvážně tam máte pivu a půl, takže dobrý. Nevím. A ještě máme dvě. Tady a tady. Ano. Kdo si dá? Je to... Jo, tady mám jedno poslední. Říkal... Výrobce tohoto pira je Tomáš Petera, který je tam v červeném stánku. Hodil jsem si, bro. Měl to mám. Co dostanete za trest? Jmenuje se bránka. Jmenuje se to Tomášova pomsta, protože to opravdu pomsta. To pire z čisté vodůky, takže už jsme v sušeném stavu někde kolem 2 milionů. Takže, můžeme, borci, 5 borců. 3. Je to vyčerý bolbo. 1. Můžem? Mě brní hlava. Jedem! 3 minuty! Co zůstane tak na stůl, ne? Tak, Moroka pire, Roman splnil, Martin splnil, Honza v pořadě. Saša jede! Saša jede, Mirek splnil! A ti můžeš říct, jaký jsem si dělal topinky, celý pepřovaný. Jo, promiň jenom třeba. Léto a zátisí do soutěže věnovala firma Doubravský dvůr, Šárka a Vaše Kosičkovi, které k tomu děkuju. Já si myslím, že pro borce naše a i pro Šárku s Vaškem, které nám tady mírní toto utrpení trošku. Já myslím, že bych to složil potlesk. Co myslíte? Jasné. Tak, abych nechal borci trošku odpočinout. Tak. Celý do soutěže věnovala firma Europa Stagini za Adriana. Málo mlíka. Která se nechází asi 1 kilometr na mlíko. Farma Dobrovský Rady nechal 1 kilometr na západ. Jinak se ti bude pálit celá pusa. A moje skleníky, kde rostou ty kousky, se nachází 1 kilometr na jí. Na sever je prd, jo, takže. Na sever je řeka Polání. Už teď mám rekord. Já taky. Takže Tomášova pomsta. Tomášova pomsta. Jak se vám Tomáš pomstil? Moc. Paprička. Dobře. T-Rex vyřadila hnedka 4. Borce a borky. Všichni mají splněno. Všech 5 borců. Tomášova pomsta. Tomášova pomsta nebyla tak strašná, jak to začíná paprička. Tomášova pomsta. A já poprosím... To protože kouše v krku. Právě. Obě byly na krk. Aha. Nic v puse. Žlutou papričku. Ležíšky pryč, jo? Mirečku, dneska už ti nedám pusu. Možná, když vypiju půl litra mlíka, tak ti dám pusu. Aby ti nezhozol zadek. 5 borců. Co to je, Jirko? A je to paprička, která jede do děsný bomby. Je to paprička, jejíž semínka mám od... Ďábla. ...který tady někde je. Je tady někde? Nevidím ho. Kde tady Míša a Radina? Tak ty ti nový může říct, že a se pozera. A je to hrozně dobrý bomby. Z 11. Paprička. Ruce dolů. Ruce dolů. Rozumíš? To vůbec nejde. Mám to říct německy? Ne, já hned hokej ruce nahoru. Německy neumím. Dolů nevím. Trojfl paprike. Opnelí na ruku a je zle slož. Nemá to se ruky dole. Šajze. 20 kilo, to není sranda. Žlutá paprička Trinidad Moruga Scorpion. Trinidad Moruga Scorpion. Trinidad and the big Mississippi. A v sušeném stavu jste překročili hranici 2 miliony. 550 tisíc. 2 miliony jste překročili hranici a nějaký drobný.
chlapci, můžeme se tam vzadu, můžeme. Tě chce neptej, tím jist není. Můžeme, papička Trinidad Buruna Škorpion. Přes 2 miliony, což je na stavu, což je teda fakt perda. 3, 2, 1 a natrte to tam, 3 minuty. Papička Trinidad Buruna Škorpion žlutá. Hoši, pojďte. Žlutá. Pojď, pojď. Honzo. Mám svůj panoušky, jdu do toho. Pro vás. Milan. Roman. Mám se tě. Hlásoka. Dobře, Martin splněno. Honza splněno. Saša ještě bojíje. Mirek má kde? Už. Jedek už má to pryč. To mi řekl, že je to dobrý. Míro, je to tam, vole! Míro, hej! Dobrý? Tak, bojují všichni. Mají všichni splněno. Všichni máte splněno. Ty bláho. Už se pije mléko. Líčka. Ale pozor na všech 5 borců, 3 kola vydrželo už, a Týrek se. Už se ten, na ten výběr trošku zúžil, ale to vůbec nevadí. Držíte se, borci, Roman drží. Kdyby náhodou, jo, tak pítel je váš. Honzo, dáváš to? Klid! Máš ještě? Já už taky si rozmaluju pytel. To je právě ono. Na krev! Na uláka! Na prasáka! Jo! I když mlíko nepiju, tak já to musím někdy zapít. Já mám kupit někdy hranky. Já mlíko nepiju vůbec. Tak, všech 5 borců stále. Teď je dobré. Trinidad Moruga. Je to kvalitní mlíko od krabičky, žádný faktor. Ty mi trošku zabávala. Dojde mlíko a jsem v hajzlu. To asi všichni. Já už začínám být taky prdeli, to musím začít mít sám z ruce. Držím oši. Protože co na nás chystám teď? To nepíte vidět, nebo vidět. Počítáte někdo, kolik kol jsme absolvovali? To nejde ubrzdit. Nejde to ubrzdit. Kolik je mocných kluků, kláno? 9. 9. kol mají borci za sebou. 9 kol. Zítra bude moje prdel trpět. To bude středově, to bude rudý železo zády. No, já vím, bo. Mej. Zinu smrtí bongo bongo. Takže, začali jsme s večerním jádrem, přes papričku jemajkan hodek, Láďu Špízek, papričku habanero, pekelníku v škuner, na garubu, Tomášovu pomstu, T-rexe, Trinidad Buruna Škorpion, a teď nás čeká... Nesmí nikdo darovat mlíko, jo? Nesmí dostat... Ne, každý svoje. Jedně kefír, ale... Honza už to... Končí! Honza, končí! Krásné, šesté místo! Dobře, Lor! Honzi, páté! Honza Vaněk, páté místo! Já už tam nedám, vola, taky jako páté nevím. Páté místo! Ale vypadáš dobře! Páté místo, Honza Vaněk! No, vypadá dobře, ale prdel na zvěd středově. Výborně! Honza Vaněk, páté místo. Takže nás byli 4 borci. Mezi tím Vladimiry rozdá jednu papričku. Vynikající. Takže... Já už vůbec nevím. Takže rozdejte napřed.
červeného T-rexe a potom rozbijte tu červenou karabinu, to je dáme, jo? Tam ta zase tu nohu, jo? To je karabina. Dostane každý dvě papričky. Jo? Peklo, tak letos. Už tam jsou vítězové a bylo to tak ostrý, že nedošlo ani na extrakty. Loni jsem dal asi o milion víc, letos to vůbec nešlo nikomu. Ale oni tam byli ty hybridy těch moruk a to tak pálo v krku, že to nešlo vůbec ubrzdit a nešlo to ani přečkat. Tak jo, omlouvám se, nenatočil jsem ani vítěze, předávání, nic. Vlastně jsem včera ještě trošku dal Karolínu Reaper, abych se malinko připravil a teď se mi to všechno spojilo, takže první jsem prostě letěl zvracet. To jsem si jako postupně dal dvakrát, aby to bylo dobrý a potom jsem zase letěl na to druhý, z toho včerejška. A takže dopadlo to tak, že prostě pátý místo jako loni, ale letos to bylo mnohem bolestivější. Letos to fakt. Od půlky už jsem byl úplně na krev a jsem to prostě dával, co to šlo. Loni jsem sežral o milion víc a všechny ty morugy hrozně prostě kousaly, škrábaly v krku a v žaludku to dělalo hrozný pekla. Teď nejsem zvyklý, letos to vedro v létě, tak jsem prostě se vybodnul fakt na čili, nežral jsem to a tak se to jako podepsalo takhle, že ten žaludek mi to nepodržel a prostě jsem rád, zase za to pátý místo, no. Uvidíme příští rok. Jo, a ještě tamhle. To by si nějaký odvěr zasloužilo. Tohle sebemrskač, ty. Nic. Mějte se. No a takže. A chci jenom říct, že jestli bude nějaký odběrek za tohleto video, tak bude prostě vypocenej ohněm krví. Je to tohle. Nedělejte to, nedělejte to, je to demence. Je to moje taková úchylka, jednoroční magořina. Jo, čau, čau, mějte se. Ahoj, všechny zdraví.